Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Car Mechanic Simulator, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série Car Mechanic Simulator tady na kanále Krobot. Natáčím přímo na Helovina a koukám, že chlapi tady v dílně u mě slaví Helovina, což není vůbec špatný. Dali mě tady všichni všude svíčky, dali mě tady dýně, tady už asi teda nic není, nemáme to tady hlavně ve skladu, ty bláho, to bych jim dal. Co na to BOZP? Tak, takže jo, hele, to beru, dívej se tady nahoru, do komu se tam chtělo lézt, ale OK. No a v dnešní epizodě si hodíme zakázečku a myslím si, že to bude pěkný masakr. Tak, máme tady Toyota ae 86 Levin. A naším úkolem bude to dát v rámci tady té zakázky dokupy. Ahoj, já jsem Ana Šárky, jsem profesionální řidička. Svou přezdívku jsem získala podle agresivního stylu jízdy, který reprezentují. Jak už asi tušíte, náklady jsou pro mě nepodstatné, alespoň pokud jde o motoristický sport. Mechanik z mého týmu byl zavalen prací a vzal si přes noc dovolenou, ale auta se sami nepřipraví. Dnes za vámi přicházím se svým soukromým skvostem. Koupil jsem si ho předčasem jako sentimentální kousek. Jsem fanoušek azijských akčních filmů. Toto Sakura Takumi je pro mě synonymem japonské klasiky. Je to pro mě vzácný exemplář, ale už toho má za sebou dost. Takže zachránila jsem ho z vrakoviště a teď je třeba ho uvést do funkčního stavu. Prozatím, pokud se mi podaří vrátit se v něm na čtyřech kolech, budu spokojená. Pak budu řešit, co s ním dál. Takže díky a nashledanou. OK, takže úkol zníl docela jasně. To znamená, máme to auto celý dát dokupy. Tady jsou nějaké díly, které nejsou vůbec ještě jakoby rozpoznaný. Celá karoserie. Já to tak vidím na to, že to prostě celý dáme dokupího a potom seřízení světlometu, brzdovka, chladička, odstřikovače a kapalina do posilovačů. Hele, tady se s tím nebudeme vůbec zachát. Mohli bychom to normálně celý prostě sakum prásk k paní paní uh, Žralokové dát dokupy. Protože tady s tímto stejně opravdu už nic jiného ani dělat nejde. Tak, vytáhni to. Podíváme se, co tady z toho jde oddělat, co, udělal, co jde oddělat. Odděláme. Zkusíme přebouchat. No, to je, hele, blatník. To stejně ani nepůjde přebouchat. To je mě úplně jasný. Takže začneme tady toto. Možná i tu karoserii můžeme uh, zrovna to. Necháme to normálně, to aj vyspravíme, to jako už na tom ne, nic neproděláme, aspoň bude paní Šárková spokojenější. Tak, hele, dívej se, hnedka to nakonec prokouklo, vrať to zpátky, no, tady, tady nic, sklad tam ani nejsou, já se půjdu podívat, jestli dokážu něco přebouchat nebo ne, ale myslím si, že ne. A, ah, nejen co, jo, přece jenom ty bláho, tak to není zase tak hrozný. Ale přeboucháme ji to celý, vůbec si s tím nebudeme mazlit, ty bláho, jo. Uděláme napřed ty venky a pak se pustíme na ten vnitřek, což bude kompletní reno. Ajajaj, aj, aj, teď jsem bouchal kladívkem vedle, teď zase vedle. To bude kompletní renovace celého toho motoru. Něco jsme dali dohromady, tak to není zase až tak hrozný. Tak, pojďme se na to podívat. Šups, kapota a OK, takže kapota toto zrovna nevydržela. Přední nárazník taky nemá, taky nemáme, tam nebyl nebo co, tak Baťoš, ten se podařil, dveře se taky podařili, no aspoň něco ty brďo, tento Baťoš taky a levý dveře taky, hele fajn, takže musím tam dát všecko to, co tady je a já se ještě podívám na jednu věc, jestli ona tam chce nějaký speciálky, a... díly karoserie, kapota bečko kapota bečko. Toto ani nechtěla přebouchat, takže čelní sklo, kapota B. Aha. Tak to ona, toto ani nechtěla opravit, to jsem já udělal tak jenom jako z levý přední, levý zadní. Levý přední Bčko a levý zadní Bčko, co to je za blbost. Tak pojďme na to. Hmm, tak body works a myslím si, že to bude body tuning, toto kapota Toyota, takže toto uh, levý přední bečko, levý uh, levý zadní taky B toto by mělo být teda kapota teďka chce toto do B že jo myslím si, že toto čeveče, ať teda úplně nekecám, pojďme se na to mrknout. Tak jo jo jo, toto je dobře, čelní sklo, boční zrcátko, levá karoserie, levé okno karoserie Ačko. Okno kufru, Pravé přední světlo Bčko a pravé zadní taky B. A přední nárazník taky Bčko. Já jsem si to tam nedočetl úplně celý, takže teďka už to víme. Takže toto berem taky, toto berem taky a... Já nevím, jestli ten nárazník byl čeveče přední nebo zadní. Tak teď si úplně nejsou jasný. Přední nárazník Bčko. OK, takže ještě přední nárazník... Levý, přední, le. Lev, jo, já jsem četl blbě, tak to máme, to máme daný, takže pojďme to tam frknout, jedno světlo, druhý světlo, tady toto teda mám to původně, no počkej, to ne, tak to jsme tam dali. A teďka teda všechny skla, hele dáme tam všechny skla, nebudem se s tím vůbec mazlit, takže toto koupit, toto koupit, toto, toto, hele, jako... Úkolem je to opravit. Nebudeme se, nebudem se dívat dopředu, dozadu. Tak, takže toto, jasán. Toto, jasan Máme i tady toto, to znamená zpětný zrcoše. Další okínko, další zpětný zrcoš. Tak. Iko kufru, to ti tam můžu dát, to jsem opravil. A toto bychom měli mít taky. No tak já doufám, že to bude všecko tak, jak si představovala šéfová. Tak, pojďme se na to mrknout. No a poznávací značka přední a značka a zadní. Tak, hele, poznávačky. Toto tam dáme a máme nějaký značky. Hele, jako můžem ti tam dát úplně jakýkoliv, aspoň se zbavím těch, co mám. Tak, a teďka bychom měli mít teda v rámci té karoserie všecko. Přední, po... Přední poznávací značka. No, tak to mě snad, ne, ty Tak, co tam, co se stalo? Jo, takhle. Aha, teďka by to mělo být teda v cajku, jo? Přední poznávací značka není v cajku, jo. Tak e, to znamená, že to chce koupit. Nebudu se s tím vůbec paplat, šups. Koupíme tady tu žluťáckou, první, co jsem našel. Pojďme ti to tam dát. A teďka teda, teďka už je všechno v pořádku. Jo, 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 vidíš, teďka to všecko svět, O, tak to bylo rychlý. <laughs> to bylo rychlý. A... a teď se teda pojďme pustit tady do tohoto, protože tady je dílu a dílu na opravu. Tak, vyhoď to nahoru. Nahoru to hoď. Proč to nejde nahoru? Tak, teďka se to nějak zaseklo. Jo, teď už to jede, ty bláho, jsem se lekl, že jsem pokazil ten zvedák. To by byla, to by byla hrůza. Já se mrknu ještě teda, co tady je. Moduly, čerpadla, chladič, kryty, nádrže, relé. Škrtící klapky, zapalovat čipovísky. Kola vůbec nechce člověče opravit. Tady jsou ještě nějaké další věci, takže kola vůbec nechce. Mhm. Mm mhm. Mm mm -hmm. Takže. pojďme se pustit teda do opravy tady toho vnitřku a já bych to vzal pěkně postupně. Myslím si, že to bude úplně nejjednodušší. Tak, vidím, že tady plno věcí chybí. Tak, čerpadlo. Takže pojďme tady dát ABS. -ko. ABS, -ko, na to dáme ABS modul. Ten se musel vzít nový, páč to nemám, žádný jetej. Opravíme opravdu jenom to, co bude ona chtít. Tak, určitě tam bude ta nádrž, tak pojďme, jsem podívat takhle. Určitě tam bude chladič, OK, takže klíňáky, chladič, nádržka posilovače, řízení, tu musíme opravit a chladič, takže pojďme na to. Mám já nějakou nádržku? Nemám, tak hnedka to pojďme koupit. Tak šup, tady dáme už sem, to bude nádherně čověče. Tak chladič, ten vůbec nemám, tak to mě, to mě překvapuje, tak chladič a to má být cečkovej. Tak, koupíme cečkovej chladič. Pojďme ho tam dát. Výborný. To by jsme měli. Nádržka pro odstřikovače. Můžeme dát tu 65 úplně na pohodu. Nádržka posilovače řízení. Můžeme dát tu 74. To ona s tím bude úplně spokojená. A toto asi... máme, máme, máme. Tak to tam samozřejmě taky dáme. Do toho musí jít určitě ten filtr, tak ten mám taky, to má štígro a toto mám taky, takže to tam jde taky. Já předpokládám, že to tam chce. Baterku asi neřešila. Tak, základna pojistkové skříně. Uuu, co já to mám, tak to je výborný. A relátka. A tady můžeme dát klidně relátku 36%, tady můžeme dát relátku 59% a co ty pojistky. No, hele, tady můžeme úplně na pohodu 41, protože ona tam, mám pocit, tam bylo nějakých 26% to co, to, co ona chtěla, takže 56 úplně, úplně na jistotu, dám 38, ať teda to je fakt jistota, 64, na ty zakázky, ty náhradní díly, nebo ty zakázky na tady ty náhradní díly, ty jsou na to dobrý, 6% to už mě asi neskousne, a nemám tady ten mít ten vršek na to. Tak, musím jít do elektriky. Šup, koupit. A teda ještě to vymažu. Tak. A hodíme to sem, pojď. A teď se pojďme podívat, já si myslím, že... Jo, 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 Takže klidka pojistkové skříně, chladič, klíňáky, kryt hlavy motoru, to všecko. Kryty zapalovacích svíček vyřešíme. Lovej filtr, uzubenávačková řidel, to je motor, palivový čerpadlo, tak to musím dát palivový filtr, sací potrubí to mě tam ukazuje, škrticí klapka, to je motor, pojistky mám daný, ventilátor, chladiče, pozor, tam má přijít ještě ventilátor, vztřikovací lišta, to je v motoru, kabelí v motoru, toto v motoru, svíčka v motoru, a nevím, co jsou tady tyto tři díly. Mhm, tak jo. Tak každopádně, každopádně, nevím teda, teďka. Teďka nevím. Tady, nevím, kde jsou tady tyto věci. A ventilátor chladiče. Aha! Jo, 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 tak to vím, kde je. To už vím. Teď už se mě to vybavilo. Takže já si myslím, že palivový, že můžu vytáhnout ten motor a celý, celý udělat ten motor. Ale abych ten motor vytáhl, tak hold budu muset. Myslíš, že to budu muset rozdělat? Tady přijde totiž ten. Nevím, jak to udělám. Tak pojďme to, pojďme, pojďme to oddělat tady. Tak, ještě jednou teda projdu ty díle. Klínový řemeny, klínový řemeny, klínový kladka, kryt zapalovacích svíček, olejový filtr, obezovalé kolo, no, no, socí potrubí, škrtící klapka, ventilátor, střikovací lišta, zapalovací kabely. hm, hele, tak možná bych to mohl udělat i tady odsuď. Tak, pojďme na to. Já teda udělám i ten chladič, ať mě tady nezavazí. Uděláme toto, jasán. Tak, toto vytáhnem. Kryt rozvodu druhé taky vytáhnem. Nebudem se s tím vůbec trckat. Tady to našplíchneme. Jasán. Tady chybí, tady totiž ty rozvody úplně chybí. Aha. Tak, toto taky vytáhnem. Toto taky, protože já si myslím, že jednu z těch uh, z těch strikovací lišta. A možná ne, člověče, možná. Možná jsem to nemusel až tak dělat. Uzumné kolovačkové řídele, to tam chybělo. Uzumné kolovačkové řídele, palivový filtr, klíňáky, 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 klíňáky. Ještě jednou si to pro dusací potřebí, klapka, ventilátor, chladiče, střikovací lišta. To totiž jsou jenom věci, které tam vyloženě chybí. Takže, takže to jsem ani nemusel dělat, tak, kam pak jdou svíčky, tady, jdou, tady jsou svíčky, jo, tady jde ta vstřikovací lišta, tady, aha, tak tady, pojďme na to. A můžeme tam dát tady tyto, úplně nad pohodu, to bude paní stačit, paní závodnici, šups, já sám ty brďo, tak to je ono. Tak, to máme. Toto nemáme, takže toto koupíme, toto taky nemáme, toto taky koupíme. Šups, šups. Kryt hlavy koupit. A kryt hlavy koupit, šups ho tam. To tam teda bude jak prdel na takový pěkný krytý na takový starý motor, no ale už se nedá nic dělat holka. Prostě chtěla jenom, aby s ní mohla odjet, to určitě po mém zásahu určitě odjede. Tak, toto nemáme. saci potrubí, a to je teda saci potrubí, ty bláho. Tak. Takhle, pěkně. Šups, šups, šups. Palivový filtr, mám tady 75, hodím to tam. Kryt zapalovacích svíček, to taky určitě nemám, no jasně, že to nemám, to se dalo počítat. Takže to sem taky dáme. No, na čtyři šrouby. OK. Tak, tady teda tu střikovací lištu, kterou samozřejmě taky nemám, jo. To jsem, to si myslel, jo. Tak, šup, ho pojď tam. To máme. Tady ještě tu škrticí klapku, to taky nemám. Tak, šup, pojď. Tak to je taková spíš jako, to je do kompletace, to není oprava, jo. Tak, takže to tady máme všecko. Tady ty kabely ještě, ale ty budou elektrice. Tak, kabely. ty to nemám stoprocentně, ještě jsem takový auto vůbec neopravoval. Tak, no a tady pojďme kompletovat tady toto. Tak, 26 kovej. A zubený kola. Tak toto ti tam dám. A to ti nebude stačit? 37. Teď jsem z toho takový zmatený. Tak, klínák, klínák, klíná, Ty vyměníme. olovej filtr. Jo, ten tam vůbec není. Palivový čerpadlo. Ventilátor, chladiče. A, a nějaký dva neobjevený díly. Ale co to je? To mě řekni. To mě, to mě jako není vůbec jasný, co teda ty dva díly. Jako on chce, abych to rozdělal celý kvůli tomu. Můžu to zkusit samozřejmě. Jo. 25. 22. Kolik on chtěl, aby to mělo? 26. No, neříkej mi, že to bude něco vevnitř v tom motoru, jako jo. To prostě mně přijde zvláštní. To tam dáme. To je taky cajk. Takže chladič ten mám. klíňáky tam dám, olej filtr tam dám. Ventilátor tam dám a tady ty dvě věci nevím co jsou. Tady ty dvě věci nevím co jsou a je to takový dost jako naprat, protože vlastně vůbec nemám jako představu, co bych měl hledat. <tým> Tak, takže tuto klíňák kupujeme, jo. Hodíme ho tam, jasan. Přesto jde kryt, jasan. Další kryt, jo. Tak, tady jde řemnice, klikovky. To ti tam můžu dát to starý, co tam bylo. Čerpadlo posilovače, ti tam můžu dát taky to, tam zbylo. Tady máme další klíňáček, koupit, jasný. Tak, tady ještě jeden klíňáček. Počkej, ten jsem nekoupil. Tak, šups. Toto taky nemám, takže ventilátor chladiče, ten taky koupíme, hodíme ho tam. Já to zkusím nastartovat schválně, jestli, to, jestli se to prostě nastartuje, jo. A uvidíme, co to bude nebo nebude dělat. Protože za mě je tam vlastně všecko. Jo. Tak, tady ještě... Ne. Tady ještě dodám to kolo, co jsem ho vytáhl. Hm, vůbec nevím, který to bylo. Ty jo. Co tady? co tady má být, klik, klasický disk 0,8 disk tady tento, tak tak, vytáhneme olej vyměníme ho, protože to myslím taky ona chtěla tak, ho tam nic není, jo Pojďme se teda podívat tady ze spodu, co to tady ukáže. Jako toto je všechno rozbouchaný, ale. Nechceš říct, že jako problém je tady s tímto. Tak, a tady toto mám nějaký ičtyřkový filtr. Tak, H4 a filtr. Olejový filtr na H4. Tak, hodím o tom. Tak, a jak jsme na tom teďka? Co máme? Nemáme tady tyto dvě věci. To prostě vůbec nevím, co to je. Vyměňte olej, vypuštej do plstej novej. To, to můžu udělat. Proveďte se řízení světlometu. <coughs> Pojďme to hodit dolů. Já opravdu jako nemám vůbec ani šajnu, co by to něco mohlo být. Myslím si, že to teda bude nějaký určitě prostě... Plně mě naštve, jestli to bude něco v jádru toho motoru. To mě prostě úplně jako dostane. Ale zkusím to, hele, zkusím to tím testem, jako jo. Za to prostě nic nedám. Tak, Pojďme na to. Tak, tady nic, to jsem vždycky vyměnil. Katalyzátor, toto asi nevypadá, že by bylo něco z tohoto. Uh, Kompresmetra. No Ježíš už to tam vidím, ty dva písní kroužky. Vačková hřídel. Počkej, nejsou to ty vačkový hřídele? Tak co to je teda teďka? Vačkový hřídele, jo, jo, tak jsou to ty dvě vačkový hřídele. No dobře, tak to, to se bude ještě vyměňovat docela dobře. Tak pojďme na to. To jsem asi nemusel toto oddělávat. Pojďme na to. Takže celý to tady ještě rozdělám, Hmm, to jsem byl kousek od toho, tyjo. ale nezjistil bych to pokud bych neudělal tu kontrolu, že jo? takže toto teďka už to půjde raz dva, teď už to půjde raz dva, víme po čem jdeme, toto musíme všecko sundat, aby jsme mohli sundat tu ty vačkovky, tak sundáme, počkej, takže tady ještě tu vypinací kladku. teďka sundáme ten klíňák, jedno, druhý, Tak. Teďka nám vyteče volej, dívej. <laughs> ne, tak jsem si myslel, že mě to vyteče, protože jsem ho nevylil. Tak, takže tady musíme teda rozdělat tady toto. OK, no hele, tak naštěstí jsem rád, že to nejsou ty písní kroužky, které tam teda taky měly málo, ale ještě, že ty vačkový hřídele na tom byly ještě podstatně hůř, tyjo. Tak pojď, pojď, pojď kámo, pojď, tak, šups. A to ještě to zkusíme přebouchat jako já, pokud to půjde, tak bych tam tady ty vačkovky dal zpátky. Žádný nový, tyjo. Tak, šups. Toto našplichneme, toto chce vyloženě šplichnout. Toto, tak. vačkovka, Co, proč to ne? Proč to nejde? Toto ještě, jo. Tak. Jo, ještě jsou tady, aha. Tak ten tam byl schovaný, ty brďo. Držák vačkovky, tak toto. Tak jeden, druhý. Rychle k ponku, jestli to nende opravdu přebouchat, to by byla úplně nejde, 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 nejde. Tak uh, ty vačkovky budu muset koupit. Hm, nedá se nic dělat. Tak, vačkovka B a tak to jsou dokonce, to, to bych netypl, že jsou tam dva druhy. Tak, koupit. A toto koupit, tak. Šups. Teďka ti to pojede, holka, jako namidlený blesk, tak. No, a teď tam všechno tady toto vrátíme a celý to dáme zpátky do pucu, což už nebude tak těžký, když už to teda máme. Děláme jenom tady tu přední část, takže ty rozvody, šups. Dali jsem tam, myslím, ty 39, ty úplně stačí, procentuálně. Tak, klíňáček vodící kladka a to tam byla ta 26, vůbec tam nebudu dávat žádnou lepší, tak kryt, OK. Kryt rozvodu. A pak ještě chtěla, abych udělal, seřídil ty světla, ty brdě, 24 tam byla, jasám. Tak, jeden klíňák, druhý klíňák, a ventilátor. Tak, a teď by tam mělo být snad všecko, ty jo. Pojďme se na to mrknout. Jo. Wow, wow, wow. Tak, další úkoly. Seřízení vyměnit brzdovku, chladičku, ostřikovače, takže všechny všecky ty, všechny kapaliny. Jako vyměňte, tak to ani nebudu vyměňovat. To tam dám jako kompletně novou, že jo. Tady není co vyměňovat. to mě přijde jako zvláštní. Tak má to tam jako, jo má má má, já jsem se trošku bál, že by to snad jako nebrala, jako že by to tam bylo, paní závodnice uh, žraloková. Nejlepší jak ty nový díly jsou, jak pak jako, to běh do očí tyjo, všecko jako a některý úplně vyleštěný No ale já jsem teda neměl žádný nějaký takový použitelný, že bych je tam třeba dal, no to se nedá nic dělat. Jako to určitě nebude vadit samozřejmě, jo. To je jako, ne, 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 to, nemám strach. <těk> Měl bych tam mít všechny ty kapaliny, pojďme se na to mrknout. Tak a teďka už jenom seřízení těch světlometů. Zavři to, a jdem s tím na uh, tady, diagnostickou dráhu. Ty bláho, hlavně, že ti to bude svítit, jo? To je jedno, jak to, jak to jede a co, ale hlavně, že to svítí. No, ale tak. Tak, co? Dobrý. A ještě pravý, to dám jenom nahoru a mohlo by to být hotový. No, já si myslím, že to máte, paní, úplně fungl, Teda, káru, máte to, musím říct, že to by jeden čučel. Tak jak to vypadá. Jasný, všecko máme hotový. Příběhová objednávka 4665. Opravte nebo vyměňte díly karoserie vyměněny o um, za úkoly, bonus za práci a celková částka k vyplacení 15363 kreditů. Já si myslím, že to můžeme paní Šárkové úplně na pohodu jako předat. Dokonce to zavřít ty dveře. Dokonce to jede, pojďme to ještě zkontrolovat, teda když budeme předávat tu, když budeme předávat tu práci. Tak pojď, nastartuj to. Jo, jo, jo. jsem se lekl ty že to nenastartuje. Takže, počkej, co to bylo tady toto? řídit vozidlo. A jo, já jsem se řekl, že bych to mohl řídit už tady, to by mě překvapilo. Tak, hle, takže dneska jsme si udělali tu zakázku. Já musím ty zakázky dělat, pač za to je taky achievement. A toto jsem si myslel, že bude trošku větší výzva. To zase žádná moc velká výzva nebyla. Budou za to peníze a bude za to samozřejmě. Bude za to úroveň. Tak, 390 xpu do úrovně a ah, mám level 28, ale splní jsem zakázku. A pojďme se podívat, jaká tam na mě číhá další. Buick Roadmaster, tak samozřejmě přijímám tady tuto vaši objednávky, tady toto auto to jsem ještě vůbec nikdy neopravoval. A co se tady píše v tom příběhu, teda dámy a páni. Dobré ráno, rád bych, aby se někdo podíval na mé auto, nejsem automobilový fanoušek, ale Auto by mělo sloužit k přesunu z bodu A do bodu B, případně k cestě na ryby. Miluju rybaření a výle, rybářské výlety a to je jeden z důvodů mého, mé návštěvy. Ze všeho nejvíc vás prosím, udělejte něco s autosedačkami. Nedávno se mi v kufru převrhla nádoba plná ryb. Pokud mi nevadí zápach ryb, tak mě přivádí k šílenství množství škod, které způsobila voda. Když už se u toho podívejte se prosím pod kapotu, o autech nic nevím, ale nedávno, když jsem se prodíral zadní cestou kezeru, jezeru, upadl mě nějaký kus čeho si od té doby se auto podivně kymácí. A udělejte něco se zadkem auta, když naplním celý kufr, tak se kola tlačí na podběhy. Tak to budou samozřejmě tlumiče nebo nějaký péra. Možná jsou podhuštěné pneumatiky. Tak, co tady máme? Vypustě olej a pak jsou tady nějaký... Další úkoly jsou, doplňte kapalinu, seřízení kol a kalibraci a tady máme čtyři čtyři díly ty brďo těch úkolů, no nekecej ok, tak to já si nechám někdy na příště každopádně díky vám všem za sledování díky za lajky, like, za komentáře mějte se fajn a zatím čau tady to má pěkný motor čoveče to má pěkný motor tak pojďme udělat nějakou diagnostiku